nechtěli tady vůbec inkasovat. Prostě. Nevím, těžký zápas. Ten první poločas prostě to nemůžeme tak takhle hrát vůbec. Tam to byl nedůstojný vzadu a prostě z toho proměnili naše chyby. Dávali jsme jim šance. Vůbec, že to bylo 3-0 po první poločase měli víc šanci, mohlo to skončit klidně ještě víc. Prostě ten první poločas to bych vymazal úplně tam. To nebyla Blnes, to nebyli my. Jak jste viděl ten penáltový zákrok? Tam, jako penalta byla. Prostě, tam bohužel to tak skočilo, že prostě to skočilo pak na ruku od země. Jo. Tam to chtěl zpracovat nebo to chtěl prostě urvat dopředu, ale bohužel takový, to je fotbal, to prostě se neovlivní. No. Jednou to je on, po druhé někdo jiný. Prostě to nás teď nesmí položit. Prostě. Když prohráváme 1-0, tak furt musíme hrát dál. Asi tomu nepomohlo ani to zranění Beneše? Tak samozřejmě, Ben je stabilní člen kádru. Prostě, taková ta opora vzadu, která to drží. Myslím, šance bylo dost, mohl jsem to proměnit, ale důležitě hlavně, že jsme vyhráli a jsme strašně spokojení. A myslím si, že 3-1 bodu z toho, že tohle bude stačit a uvidíme ještě na stávající zápasy, co budou a jak se to odehrá. Ten gol v podstatě asi padl z nejtěžší pozice, jaký jste při těch šancích byl? No tak nejtěžší, no skákalo mi to, já jsem to prostě chtěl přes golmana přehodit a povedlo se to a padlo to tam. Říká se, že v lize je ze všech soutěží nejméně prostoru a času na všechno. Jak vám potom na Olberu dneska připadalo v soupeřově, pokutovým území? Tak já si myslím, že jsme na ně naletěli a prostě měli jsme ten timing tam na všechno a prostě jsme to zvládli s klukama. Dobře mi to připravili a já jsem prostě rád, že jsem se konečně trefil zase po dlouhé době. Přišlo vám, že máte hodně místa třeba jako extrémně na ligu? Bylo to zase hodně ne, ale jako nějaký místa tam určitě bylo. No. Byli stopeři dneska hráli více, byli více roztažení. No. Která z těch neproměněných šancí vás mrzí nejvíc? Asi jak jsem to dostával, myslím, že mi to zemi mi to dával pod sebe a to jsem přestřelil. No. To asi největší šance, no, co jsem měl. To je docela hned. Vy jste v Jablonci prohráli 0-6, teď to byl zápas úplně opačný. Jak vám přišel Jablonec dneska jako zápas? Tak my jsme vůbec na výsledek, co jsme měli minule, vůbec jsme na něj nemysleli a teď jsme soustředili na dnešní zápas a prostě jsme to zvládli a jsme spokojení. Jablonci už vůbec nejde, přišel vám takový odevzdaný, i tady jejich hráči říkali, že byli takový, že to prospali. No, za začátku tak vypadalo, Jablonec, čekali jsme, že nás víc naletí, ale prostě vypadalo to, že to je takový uspaný a prostě. Byla pečka asi, jo. Jako, ruku mi to trefilo, tak asi písknul, tak bylo. Já jsem trošku zklamaný z toho výkonu vašeho. Nebylo to příliš odevzdaný, nebo byste to hodnotil? My jsme určitě, ta penalta nás trošku položila na zem a jsme vlastně pak prakticky prospali celý poločas, byli jsme všude pozdě, nestíhali jsme na nalajnách, nás přehrávali jednoduchýma narážečkama, centrama. Ještě z toho dali 3 góly, vlastně, takže říct tomu, prospaný první poločas. Jako jste bez motivace už? Já myslím, že by každý měl mít motivaci co nejlepší na každý ligový zápas, takže já bez motivace to nebylo, ale prostě když bylo tomu agresivita a nějaká rychlost, sebevědomí trošku na míči. Do toho zápasu jsme stoupili výborně a ulehčili jsme si to sami dobrou hrou. A důležitý vítězství dneska, který nám určitě pomůže do těch dvou zbývajících zápasů a já věřím, že ještě nějaké boty uděláme a že se nebudeme muset spolíhat na někoho jiného, ale jenom sami na sebe. To vítězství si přispěli velmi dobrým gólem, jak jste tu situaci viděl a jste to jeden z mých nejlepších gólů možná. Tak já jsem tam měl docela hodně prostoru, ale měl jsem to napravou. To ne. No, jako jo, ale není to zase tak dobrý, tak jsem to nějak zkusil seknout za nohou, co mi vyšlo a pak to šlo jenom trefit a trefil jsem to krásně a jsem za to strašně.